Čau, já jsem Martin, vítám tě u nového videa, vítám tě zároveň u mě v kuchyni. Dneska si společně zkusíme uvařit několik zdravých fitness snídaní a naším cílem je vejít se u toho maximálně do 40 korun, což si myslím, že při dnešních cenách je docela slušný. Jdeme na to! Vás určitě všechny zajímá, co budeme vařit. Připravil jsem celkem 3 pokrmy. První z nich bude kaše s rýžovými vločkama, další budou míchaný vajíčka a poslední budou proteinové palačinky. Takže relativně pestrý jídla, myslím si, že nám to bude chutnat. A co je úplně nejdůležitější na začátek, tak je to, aby jsme si vzali klasickou zástěru, kterou všichni známe z mých videí. Takže vezmeme zástěru, ať se nezasviním, znáte mě v kuchyni a vrhneme se na přípravu prvního jídla. Začneme úplně nejdřív kaší, takže si pojďme ukázat, co k tomu budeme potřebovat. V první řadě budeme potřebovat tady tyhle ty rýžové vločky. Máme od sponzora od Chevronu. Zároveň budeme potřebovat chia semínka, taky seženete na Chevronu a v jakýmkoliv obchodě. Protein, klasika chevroňácký, mám rád vanilku na tohleto vaření, takže použijeme vanilkovej. A v poslední řadě budeme potřebovat mlíko. Plnotuční, polotuční, to je na vás. Až jsem zapomněl na tuhle nektarinku, tu budeme taky potřebovat, ale můžete to zase nahradit jakýmkoliv jiným ovocem. Příprava je úplně jednoduchá, takže to zvládnu já. Ještě si tady k tomu hodím telefon, kde jsem si napsal cokoliv čeho budu dávat, protože není to moje klasická snídaně, není to malinko víc. Každopádně začínáme rýžovýma vločkama, 50 gramů. Hnedka na vločky můžeme nasypat chia semínka, 10 gramů. Přidáme protein, normálně jednu celou odměrku, takže 30 gramů. No, máme skoro hotovo, teďka už to jenom zalijem mlíkem a mlíka tam dávám zhruba 100 ml, doufám, že z toho bude kaše pěkná. No, myslím si, že mlíka akorát, kaši máme hotovou takhle, já si to dávám ohřívat do mikrovlnky, protože nemám moc rád studený mlíko. Tak, kaši máme ohřátou a teďka už do toho stačí přidat jenom tu nektarinku, takže si to pěkně nakrájíme, teďka tam jednoduše takhle nakrájíme na kostičky to, co jsme odloupli od té šupky, od té pecky, teda z té nektarenky. No a kaši máme hotovou. Tak, naší první snídaní máme hotovou, rýžová kaše s ovocem. Takhle to vypadá ve výsledku. Já si myslím, že docela slušný. Teď si tady odložíme a vrhneme se na míchaný vajíčka. Začal jsem tím, že jsem dal rozpalovat plotínku, hodil jsem tam rovnou pánev. Co budeme potřebovat? Vajíčka, ty budou úplně ultra jednoduchý, rychlý. Potřebujeme akorát vajíčka, máslo, to budeme potřebovat zhruba 10 gramů, nějakou zeleninu na dochucení, já jsem vybral rajče a tousták klasický, tady to ten vícezrnej, celozrnej, jo? To je vše. Takže, myslím si, že pánev už se nám malinko rozehřívá. Máslo potřebujeme jenom na pánev pod vajíčka, aby se nám to nepřipalovalo. Takže tam švihnu zhruba plus minus 10 gramů másla, jo, ale já nevím o to, aby se to nepřipalovalo. Myslím si, že máslo na pánvi je rozehřátý dostatečně, tak můžeme litrovat vajíčka, budeme dávat 3 vajíčka. Takže to tam rovnou rozklepnem. Jediný, co fakt tady ještě k tomu přidáme, tak je sůl a pepř, nic víc tam nebude. Tak pořádně to rozmícháme, tak ještě k tomu přidáme sůl a pepř. Trošku, tady u toho si myslím, že je cena úplně zanedbatelná. Tam ani nemůžeme počítat, to by bylo 0, něco koruny. Sůl a pepř, super. A míkáme, počkáme, až nám to trošku začne tvrdnout. Přátelé, vajíčka jsou hotový, takže je můžeme hodit na talíř. Není to teda úplně ultra velká porce, abych si udělal 4, takže ještě o jedno navíc. Ale musíme se vejít do 40 korun, takže musí nám to stačit. Tak poslední, co potřebuje, ten tousták, takže si otevřem grill, já jsem si ho nahřál už dopředu a hodíme si tam takhle dva kousky toustáku, ať nám to trošku skřupaví. Jídlo číslo 2, což jsou 3 míchaný vajíčka, 2 toustový chleby, 1 rajče, máme taky hotový, takže já odkládám a jdeme na poslední, což jsou palačinky. Posledním jídlem našeho levního vaření snídaní budou proteinové palačinky, na ně potřebujeme tady tu proteinovou směs na palačinky, zase seženete na Chevronu, dál k tomu budeme potřebovat akorát mlíko opět, půlku banánů zhruba, zase na dochucení, mám rád tady tyhle ty, které jsou trošku zralejší mimochodem. A v neposlední řadě ještě tady tohle ten White Dream, je to vlastně máslo, bílá čokoláda, kokos. Výborná věc na potření. Tak se do toho jdem pustit. Začneme tím, že vezmeme tuhle tu proteinovou směs,
a hodíme si tam 50 gramů, protože to je 50 gramů je porce pro jednoho. Já mám tam odměrku, takže musím použít lžíci. A teďka stačí jenom tenhle ten protein zalít mlíkem. Dali by se dát třeba ještě ovesní vločky určitě, ale my vaříme budgetově, takže jenom mlíko. Tak, vezmeme něco na promíchání, ať to pořádně zamícháme. Jsem rád, že mám tu zástěru, protože minule mi tady vystřelila tady ta jedna část té metličky a totálně jsem tady pocákal. Super, jsme ready, jdu připravit pánev. Vypadá to, že pánev máme dostatečně rozehřátou, takže tam šupneme tady tu naši kaši. Takhle normálně. Co nejvíc to roztáhneme. Já si myslím, že by tam mohlo být klidně trošku víc mlíka. Ale teď už je pozdě. No, myslím si, že by to aspoň trošku palačinku připomínat mohlo. Výborně, necháme to udělat chvilku z jedné strany, pak to otočíme na druhou stranu. Vypadá to, že z jedné strany už to máme, takže já to zkusím nějak opatrně otočit. No jo, nádhera. Nádhera. Už to začíná vonět. Tak, necháme chvilku udělat i z druhé strany. Mimochodem, dělá se to 2 minuty z jedné strany, 2 z druhé. Tak nějak plus minus jsem to teďka stopoval. Přátelé, palačinka je hotová. Nádhera. Teďka poslední, co zbývá, je namazat palačinku tady tím výborným máslem od Chevronu. To jsou nejlepší másla. A na úplný závěr, tady mám tuhle tu půlku banánu, takže si tam takhle jednoduše naházíme prostě kolečka banánu na vršek. Tak, a máme hotovo. Teďka přichází ta nejlepší část, teď to jdeme ke stolu společně ochutnat. Tak, pojďme si to na závěr teda celý zhrnout. Máme tady proteinové palačinky, míchaný vajíčka a kaši s rýžovými vločkama. Tak, co kolik stálo? Hele, všechny ty jídla mají plus minus 400 kalorií, je to 400 až 440 kalorií. A já jsem si tady rozepsal jednotlivé položky, vy už jste je viděli na videu. Takže, kaše s vločkama, s proteinem nás vyšla dohromady na 35 korun, takže jsme se do 40 korun vešli. Dál tady máme vajíčka, vajíčka byly ze všeho nejlevnější, tam jsme se dostali na 29 korun, myslím si, že by se nám tam úplně v pohodě ještě jedno vajíčko do toho vešlo. Protože vajíčko teďka vychází něco kolem 4 korun. Teď jsme mohli klidně ještě přidat vajíčko a poslední palačinky, tak tam jsme se dostali na 36 korun, takže to je úplně nejdražší položka. A tady já osobně bych ještě přidal klidně víc ovoce, bílý jogurt a tak, ale to jsem věděl, že už bych se tam nemohl vejít. Takže challenge jsme splnili, ještě si pojďme říct, co má kolik různých makronutrientů, bílkoviny, sacharidy, tuky. Takže vločky, tam jsme, na vločkách jsme 33 gramů bílkoviny, 51 gramů sacharidy, 7 gramů tuky. Myslím si, že je úplně v pohodě, zase záleží, ale na vás, jak máte tyhle ty makronutrienty na den nastavený. Dál jsou vajíčka. Na vajíčkách tam jsme 25 gramů bílkovin, 23 gramů sacharidů a 27 gramů tuků. Tady je docela dost tuků díky tomu máslu a taky samozřejmě díky vajíčkám. Tam jsou taky samozřejmě zdravý tuky. Tak a poslední jsou palačinky. Tam máme 27 gramů bílkovin, 36 gramů tuků a 15 gramů sacharidů. Kdybych z těch jídel mohl vybrat nějak tak to nejlepší, nejkvalitnější v uvozovkách poměr cena-výkon, tak bych pravděpodobně asi sáhl po těch palačinkách, protože tam je dost dobře vyvážený, například pro mě, jako je množství bílkoviny, sacharidy, tuky. Je tam trošku víc tuků, zároveň ne tolik jako v těch vajíčkách, přijde mi takový optimální, ale záleží na celkovém jídle, který za ten daný den sníte. OK, jdem to ochutnat na závěr. Palačinky, perfektní. To máslo mimochodem je strašně dobrý. Tak. Vajíčka si všichni známe, tam by se dodá klidně i nějaký zajímavější koření, třeba bazalka je tam fajn. Už mi trošku vychladli, ale super, já mám hodně rád sladký snídaně, ale když mám chuť na slanou, tak se mám právě vajíčka, jinak mám vajíčka radši třeba k večeři. A poslední, tady tohoto mám asi úplně nejméně rád, tyhle ty kaše, ale vím, že spoustu z vás to chutná, hlavně holkám. Takže ochutnáme i tady tuhle tu kaši s rýžovýma vločkama. Myslím si, že by to mohlo být teplejší, protože už mi to vychladlo během toho, co jsem chystal ty další dvě jídla. Ale za mě v pohodě, možná bych tam dal radši čokoládový protein než vanilkovej. Ale já si myslím, že se tohle video povedlo. Pokud máte nějaký další tip, co byste chtěli, abych zkusil uvařit do nějaký daný částky,
napište mi to do komentáře, nezapomeňte mi sledovat na Instagramu, odebírat tenhle kanál a uvidíme se zase u dalšího videa, takže se mějte hezky, čau. Lásko, pojď jíst.